Jedná se o oddíl thajského boxu. Tak je to kontaktní sport, zvyšuje fyzickou kondici, dá se v něm vlastně i soutěžit pro ty mladší generace, ale i pro ty starší. Je to víceúčelový sport, je to vlastně posílení kompletně celého těla. To znamená, že se tam rozvíjí veškerá fyzická síla jak vrchní části těla, tak spodní části těla. Ten sport je finančně nenáročný. Provozujeme ho v našich na dvou místech, to znamená v Bohnicích, v areálu karate Kyokushin, a druhá adresa je vlastně v Holešovicích u průhonu 46, taky v areálu Kyokushinu. Máme zde vlastní i posilovnu na Praze 7, i na Praze 8. V Bohnicích je vlastní posilovna, takže je možnost i fyzického jakoby rozvíjení se i po tréninku. No a tenhle ten sport je opravdu pro všechny. Mladé, staré, ženy, dívky. Zlepší vám to fyzickou kondici, zlepší vám to sílu, psychickou kondici, to znamená, člověk je vyrovnanější, je po tréninku klidnější, není tolik vystresovaný, k určitým situacím stresovým v životě může taky přistupovat jinak, protože vlastně z toho sportu je vyklidněnější, vyrovnanější. Můžu se tady navázat vlastně potkat nový kamarády, nový přátelé, seznámit se. Je tady kolektiv, takže v podstatě myslím si, že jako pro psychiku i pro fyzické stránce ideální. Trénink pro začátečníka vypadá asi tak, že nikdo se nemusí, hodně lidí se bojí, že třeba se mu něco stane, nebo že to je na začátek tvrdý, vůbec to tak není. Jdeme na to hlavou, to znamená, že první tréninky spočívají v tom jenom v koordinaci a v technikách, takže ten člověk, co jde na začátek, vlastně tak se učí 2-3 měsíce jenom pohyb, techniky, a pak se nabolou až další jiné věci, jako nějaký boxování do pytlu, nebo do lapů, nebo nějaký řízený sparring. Postupem času, prostě když je zkušenější, tak ta tvrdost a ta technika i ta fyzička se zvětšuje. Ale na začátek se lidi nemusíte vůbec bát, choďte, protože je to, za začátku je to o dynamice, o technice a o nějakém pohybu, jak, jo? A pak se nabolou až další věci, takže jste zvaní všichni. Got no, no, no. I can't.